Myslíte, že se dneska něco bude dít? Někdy se to, kamaráde, semele, že ani není čas na svačinu. Město uprostřed noci. Bezpečnost? Já asi umírám. Halo. Hradce 2, jeďte, dopravní nehoda, mušovní nákladní. Odhaluje svou odvrácenou tvář. Bata, ty jsme! Pojď sem, pojď. Počkala se na mě, najdu se bez peněženky. A nikdo jiný u toho nebyl. Už to stihla předat, vemi k nám a uděláme prohlídku. No. Tísňové volání. V úterý ve 22.15 na CS Filmu.